Ahoj, tady Ríša a vítám vás u dalšího videa na kanále Nixa. Dneska pro vás mám ukázku další stavebnice od Slubanu. Jak vidíte, je to model ze série Model Bricks. Samozřejmě Sluban je kostková alternativa k Legu. Jedná se v podstatě o alternativní kostky, které jsou ale 100% kompatibilní s Legem. Většina těch modelů bývá levnější než originální Lego a samozřejmě jedná se o originální modely. Dneska tady mám tuhle parádní motorku, mimochodem tady z té série Model Bricks, oni dělají víc věcí. Já vám budu postupem času ukazovat i víc tady těch sérií, vlastně, co oni vydávají, nejenom Sluban, ale i Qmen. Tady z té série Model Bricks já vám ukážu dvě motorky, tady vzadu můžete vidět možná PD lidí. Je tam prostě druhá motorka, to je v podstatě stará armádní motorka. Ono stejně jako Lego, tady tohle má nějaký kódový označení. Oni teda mají tam napsané, že se to jmenuje kafe Racer, má to takový zvláštní jméno, budeme tomu prostě říkat motorka. Tenhle set má necelých 200 kostek, 197 přesně, a stojí kolem 350 korun. No, nebudeme na nic čekat, já to otevřu, ukážu vám, co je obsah toho balení. Máme tam sáček a nějaký věci. Tady máme nálepky, tady jsou brzdové disky, takový úplně ultra tenky, aby to bylo asi realistický, tady to stříbrný. Pak tady máme jeden sáček, druhý sáček, třetí sáček, a tady tenhle papír, klasika, zmuchlaná, tohle je v podstatě jenom katalog, kde máte ukázany další modely. A tady tenhle jednoduchý návod, kde máte samozřejmě ukázaný, jak ten model postavit. Je to v podstatě stejně jako klasický LEGO, s tím rozdílem, že Sluban většinou to dělá tak, že obzvlášť u těch menších modelů všechny tady ty sáčky rozděláte, vysypete ven, rozstřídíte na buď barvy, nebo typy kostek, nebo nějakým způsobem si to prostě rozstřídíte a pak to prostě jdete všechno skládat. Takže to je obsah balení, návod, nálepky a brzové destičky. Tři sáčky s kostkama. Já to teďka půjdu postavit a za chvilku jsem zpátky s hotovým modelem. The next day. Musím říct, že tohle byl teda určitě zajímavý model na skládání. Mě to celkem mile překvapilo, jak... Povedený model to ve finále je. Velikostně je tak, jak, jak jsem si představoval. Ono to ve finále totiž není moc dílu, jenom 197 dílů. Je to prostě menší model, ale díky tomu, že to vlastně mohli nechat takhle malinkat, tak těch 197 dílů je na tom prostě vidět. Je vidět, že to je hodně detailní. Tady ty modely, model Bricks, nebo ta série model Bricks od Slubanu se zaměřuje převážně na to, aby to vypadalo velmi realisticky nebo velmi věrohodně a fakt to vypadalo jak zmenšený model motorky, až na to, že to je z kostek. Teď jenom v rychlosti pár takových poznatků ode mě k tomu skládání. Uh, tady ten návod byl velice krásně udělaný, velice přehledný, takže tady absolutně není co řešit, protože to byla naprostá pohoda. Uh, já jsem to v podstatě udělal tak, že tam máte samozřejmě tři sáčky v různých barvách, já jsem to všechno rozdělal, rozsypal, rozstřídil jsem to na barvy, tmavě modrá, světle modrá, červená, černá, a pak zlatá, stříbrná, a pak to šlo skládat úplně v pohodě. Už jsem to pak dál nějak netřídil na třeba jednotlivé kostky. Stačilo to fakt rozstřídit podle barev. A vzhledem k tomu, že tady je tolik barev na té motorce, tak se vám tady udělá několik malých hromádek a z toho to pak poskladáte úplně parádně. Pokud jde o náhradní díly, tak tady to je ono, je to celkem 17 dílů, takže v podstatě téměř 10% kostek je tady extra navíc. Mně se líbí od Slubanu, že oni se nebojí používat prostě kostky v barvách, které LEGO zásadně nedělá. A i na takhle malém modelu jsem viděl několik kostek, které jsem u Lega v životě neviděl. Ty díly samozřejmě pak můžete využít na něco jiného, nicméně mě ten model se líbí, takže já si ho nechám vystavený takhle. Dvě věci, které bych ještě zmínil, které vlastně Sluban má odlišný oproti legu, který v Legu určitě, určitě neuvidíte. Jedna z těch věcí jsou třeba brzdové destičky tady v těch kolech. Tady je malá brzdová destička, Tady jsou dvě velké s obou dvou stran, dvě velký brzdové destičky. A další věc jsou ty nálepky, co tam byly. Tohle to byly velice zvláštní nálepky, protože to jsou kdyby takový obou strany nálepky. Nejsou to takový ty typicky, co máte u Lega. Jsou to takový zvláštní nálepky. Asi nejvíc bych to přirovnal k tetovačce. Tak jak máte takový ty nalepovací tetovačky ze žvíkaček, kdy to prostě nalepíte, namočíte to vodou, odloupnete to a zůstane vám to na ruce. Takový ty klasické prostě tetovačky ze žvíkaček. V podstatě vy vezmete tu nálepku, sundáte to z toho papíru. Přiložíte to na tu kostku, kam chcete tu nálepku dát, jo? pojezdíte to prstíkem a odloupnete tu folii, tak jak tu tetovačku. A ta nálepka, tady konkrétně třeba ta trojka, ta osmička, to mko, vám zůstane nalepená na té kostce. Takže tady vlastně nejde vidět, že by tam byla nálepka, protože to je doslova, jak kdyby to bylo natištěná ta kostka, až na to, že není natištěná, je tam nálepka. Takže musím říct, že tohle je teda dost unikátní. U Lega jsem to ještě nikdy neviděl a je to rozhodně takový level navíc. Oproti klasickým nálepkám tohle je prostě vyšší level. Já osobně bych teda tuhle kafe motorku úplně nevnímal jako hrací model, protože když na to zatlačíte, tak samozřejmě to udělá to. Já si myslím, že tohle to je myšleno vyložen jako výstavní kousek, že tohle si prostě postavíte, dáte si to do poličky a budete na to koukat, protože tohle to je fakt jako výstavní kousek. Takže za mě osobně tady tenhle Cafe Racer má určitě velký doporučení, tohle to je velice, velice povedený model. Samozřejmě, když byste ho chtěli koupit, nebo cokoliv jiného, pokud byste třeba konkrétně hledali tady ty výstavní modely z té série Model Bricks, Podívejte se na naše stránky nixa.cz, máme tam obrovský výběr tady těch alternativních stavebnic, jako je Sluban, Kumen, Keep Play, takže určitě je z čeho vybírat. Jinak, když byste měli nějaké dotazy, připomínky, ať už k tomuto setu nebo k něčemu minimu, tak samozřejmě dole pod videem jsou komentáře, tak nám napište. Jinak za mě pro tohle video to je všechno, takže mějte se fajn, uvidíme se třeba zase příště u dalšího videa. A do té doby, ahoj!